kvalita výroby je pro FEI velmi důležitý parametr. Naši zákazníci očekávají perfektní výrobek, který bude dodaný včas, bude dodaný kompletně, bude včas nainstalován a pak bude dlouhá léta spolehlivě fungovat. Z tohoto pohledu výroba může to naplnění tohoto očekávání významně ovlivnit. Proto máme ve výrobě několika úrovňový systém řízení kvality, kdy každý proces výrobní měříme, vyhodnocujeme a následně verifikujeme, tak abychom tu výstupní kvalitu maximalizovali. Na přístrojích řady Talos vyhodnocujeme 300 různých kroků s 500 různými parametry. Ty parametry jsou z různých oblastí, tak abychom zajistili maximální kvalitu. Mezi jinými můžu zmínit oblast váku a oblast optiky, oblast bezpečnosti samozřejmě. FEI does not meticulously take care of only the optical and physical features of the final product, but also of its appearance. There mustn't be any scratches or smudges. Customers must see, at first sight, that they are getting a top quality product for their laboratory. All the parts of the microscope are approached with extraordinary care, literally in kid gloves, even in the local packing room.